Jsi připraven? Doufám, že jsi připraven, protože já rozhodně jsem. Na co jsem připraven? Řeknu ti, na co jsem připravený. Jsem připraven dostat televizní pořad od producentů. Ginger, dávej víc pozor. Promiň, Tome, nemrzí mě to. Dobře, hlavně, že tu je úvodní video reality show Talking Tom. Készen állnak? Remélem készen. Mivel én? Tudni készen. Mire állok készen? Elmondom, hogy mire állok. Készen állok, hogy a producerektől kapjak egy tévéműsor. Ginger, figyelj már jobban. Bocsi, Tom, nem sajnálom. Oké. A fő, hogy itt van a Talking Tom valóságshow bemutatkozó videója. Gotowi? Mam nadzieję, że tak, bo ja na pewno jestem gotowy. Na co jestem gotowy? Powiem wam, na co jestem gotowy. Żebyście wy, producenci telewizyjni, dali mi własny program. A, Ginger, skup się trochę. Przepraszam, Tom, nie przepraszam. No dobra, zaczynamy. Gadający Tom. Demo promujące moje własne reality show. Si pripravený? Dúfam, že áno, lebo ja určite som. Na čo som pripravený? Poviem, na čo som pripravený. Som pripravený dostať televízny program od producentov. Ginger, dávaj väčší pozor. Prepáč, Tom, neľutujem. OK, hlavne, že tu je úvodné video reality show Talking Tom.